Přátelé, tak teď si dejme velmi zajímavé video z Times of India, je trošku delší, tak snad to nějak zvládneme. Putinovo tomahawkové ultimátum Trumpovi vyhlašuje drtivou odpověď, pokud Ukrajina odpálí tyto rakety na ruské území. Je to jenom pokus o eskalaci, ale takové zbraně, pokud zaútočí na ruské území, tak ta reakce bude drtivá, vážná a drtivá. Tedy bude vážná, pokud ne drtivá. Co se týká ekonomické stránky této války pro Rusko, tak opakují, že to není nic příjemného, dobrého, ty sankce. Ale pokud se podíváme objektivně a profesionálně na ekonomickou stránku věci, těch sankcí, tak poslyšte. Ten spodní titulek odpověď na útoky tomahawků na Rusko bude vážná, pokud ne drtivá. Putinovo mrazivé varování. Produces about 13.5 million barrels per day. Tak pokud vím, tak v současné době produkují Spojené státy 13,5 milionů barelů denně, tedy ropy surové. Holding the first place. Saudi Arabia is in second place. Takže to je nejvíc na světě. Saudská Arábie je na druhém místě. With about 10 million. And produkuje asi 10 milionů barelů denně. The Russian Federation is third with about 9.5 million barrels per day. A Rusko je na třetím místě s produkcí asi 9,5 milionů barelů ropy denně. But the USA consumes 20 million. Ovšem Spojené státy spotřebovávají 20 milionů barelů denně a těží jenom, kolik to říkal, 12,5 milionů. Ne, 13,5 milionů barelů denně. They sell something and buy even more, mainly in Canada. So they... No. Oni nakupují zbytek ropy, obzvláště v Kanadě, to je Spojené státy. Produce 13.5 and consume 20, but the Russian Federation and Saudi Arabia sell more oil and oil products. Ovšem Saudská Arábie a Rusko dohromady prodávají více ropy a ropných produktů než Spojené státy. Yeah, I might be mistaken about something there. Mohu se mýlit někde v některých číslech. On the go, I might mix something up, but approximately the order will be ale přibližně si myslím, že objednávka similar to reality. And what is that? Saudi podobná realitě. Arabia sells about 9 million tons of oil and petroleum products. Tak Saudská Arábie, myslím, on říká, vyváží asi 9 milionů tun ropných produktů a ropy. Neplatíte to s těmi barely. To external markets. The Russian na vnější trhy, jo? Saudská Arábie tedy. Federation 7.5. So our Ruská federace prodává 7,5 milionů tun ropných produktů na světovém trhu. Contribution to the global energy balance is very significant. Jo, takže ale je velmi důležitá ta rovnováha světová. To jsou cifry v těch tunách, předpokládám za rok. Very. And now this balance as a whole. Jo, takže je důležitá ta rovnováha a teď v současné době co jako se plánuje nebo co je na stole. In the interest of consumers and in the interest of producers. V zájmu spotřebitelů a i výrobců, těžařů has been created. Breaking this je rovnováha. Balance is a very thankless task. Ale ta rovnováha je velmi nevděčný úkol, ta rovnováha na světovém trhu. Včetně těch, kteří se snaží udělat něco jiného. Well, firstly,
Za prvé, it must be said that overall musí být poznamenáno, že production is currently on a plateau. celková produkce je v současné době Of course, it is possible to replace na těch v rovnováze, jo? Je v rovnováze. Spotřeba a těžba nebo výroba. some part, certainly not all, that's impossible, but some part of Russian oil and petroleum products on the global market. But firstly, Jo, a je tady určitý podíl tedy ruské ropy, ropných produktů na světovém trhu. this requires time. Secondly, Takže pokud by zmizela ta část ruská na světovém trhu, no tak je potřeba zvýšit produkci ostatní, ale to je dost obtížné a to trvá dlouhou dobu. Náhle se ta produkce zvednout nedá. it requires significant investments. Vyžaduje to významné investice. The first time we recently heard from the International Energy Agency Poprvé jsme slyšeli od Mezinárodní agentury pro energii, jo, obecně energii, that it is encouraging and guiding economic participants to invest in že vyzývá ty ekonomické účastníky, aby zvýšili investice hydrocarbon energy. do získávání hydrokarbonové energie, to znamená do těch fosilních paliv stále, aby zvyšovali investice. Till now, it was the opposite. They said, No a snaha je opačná, že jo, tady ze strany těch zelených. within the framework of the International Energy Agency, that investments should be made in alternative energy sources. Yet, Tak vyzývá ale ta energetická agentura, že by se měl zvýšit podíl těch obnovitelných zdrojů energie, ale it is necessary, but it has become clear that hydrocarbons cannot ale je jasné stále, že be avoided in the coming years. nebude vytlačena z trhu ta hydrokarbonová záležitost, to znamená ty zdroje hydrokarbonové, to znamená fosilní paliva, takzvaná. Jo, vidíte, tak je to jasně. Tady v Bruselu, protože tam sídlej, to je stádo volů a jsou to jenom ideologové a ne žádní hospodáři, to oni hospodařit neumějí. Oni hospodaří jenom s těmi cizími penězi, některé tam tečou do Bruselu, že? Od pracujících lidí a oni je tam jenom utrácejí, jo, sedějí na zadku, cpou se, víc Zdechovský, víte, jak se tam hezky vykrmil, jo, žvaněj, mlátěj hubou a to je všechno, co dělají. Takže když porušíte rovnováhu, tak je potřeba zvýšit tu produkci energií jinde, když odstřihneme Rusko, ale to nepůjde rychle, víte, ale nad tím oni neuvažují v Bruselu, víte. Oni vidí jenom politické zájmy a to, jak vítězí na celé čáře. Že? A jestli tady budou mít lidi holí zadky, nebo jestli, já nevím, budou žít v jeskyních, jo, nebo jestli jich polovina zemře, no to je jim úplně jedno, že jo, v těch kruzích. Víc se na to podívejte, že jo, luxusní zasedací haly, luxusní sály, luxusní jídlo, víte, všechno za minimální cenu, platy jak ministr, že? Za to hovnodělání, no, a to je realita. Jo, takže prázdné hlavy v Bruselu, to jim nedojde, tahle ta úvaha. Že jo? Tady máte aspoň reální čísla uvedený, jak to vlastně je. To se nikde nedozvíte. Jo? Ani ta čísla, že? Ty těžby a kolik vlastně chybí Spojeným státům, jo? Do té rovnováhy energetické. To musí dovíst, včetně jaderného paliva z Ruska, že? Decades at least. This is obvious due to the growth in consumption. Jo, je to jasné, že když roste ještě navíc spotřeba těch energií, no tak se to musí někde zvyšovat, jo? Nejenom ty zelené zdroje. The global economy is growing and globální ekonomika roste. Consumption of energy resources is increasing. Jo, a spotřeba těch energetických zdrojů stále také narůstá. There you go. It is not possible to sharply increase. No a tady to vidíte, není možné ostře rychle zvýšit těžbu a produkci. The amount of our oil and oil products on the global market sharply decreases prices.
pokud se ostře, prudce sníží náš podíl na světovém trhu, tedy Ruska, tak ceny půjdou prudce nahoru. A můj americký kolega, já jsme také o tom hovořili, myslím si tedy, že hovořil Trump s ním po telefonu o této věci. What will this lead to? It will lead to a sharp increase in the cost of oil and oil. A kam to tedy povede? No k ostrému prudkému nárůstu cen ropy a ropných produktů, včetně až na konci řetězce, to znamená u čerpacích stanic. A když se podíváte na domácí politický kalendář těch samých států, tak vidíte ty procesy, které v tomto ohledu se tam dějí. No tak až nám tady začnou zvyšovat náhle cenu benzínu, že, a nafty, jo, tak tam vždycky bych tam pověsil ceduli: odstřihli jsme se od ruských zdrojů ropy, držte huby, odstřihli jsme se od Ruska. Petr Fiala. Such decisions to the current administration, you need to understand who they are working for, but it doesn't matter. Tak tady vidíte na tu současnou situaci, na čem oni pracují, tedy na západě. What is important for us is that, co je pro nás důležité je, we feel confident and stable and že se cítíme jako jistě a stabilně, i přes určité ztráty, které jsou důsledkem mnoha okolností, třeba i teď ty útoky, že, Ukrajinců na energetickou infrastrukturu. Nicméně náš energetický sektor je stabilní, že? Věří si, tak. But I hope that this will not lead to serious changes in the global. Ale já doufám, že to nepovede k vážným změnám na globální úrovni, na globálním trhu. Jo, každý by měl o tom přemýšlet. International Energy Agency, kdo je u vesla, že jo, a poslouchat i tu Mezinárodní agenturu pro energie. The need to invest in traditional energy, o potřebě investovat do tradiční energetiky traditional types of energy, a i tedy do těch dodatečných typů energie doing this and intend to continue. A mít v záměru pokračovat, jo, v tom. Takže takové ty třesy, jo, jak tady zakážeme ty auta na fosilní paliva, to ušetří nějakou spotřebu samozřejmě, ale nebude to nic podstatného. Jo. Podle mě to gro spotřeby energie se neodehrává v palivech jen pro automobily, ale pro průmysl, že? Chemii a tak dále. In the end, we move not towards some kind of pressure, but towards a serious conversation about the future, Jo, tak nakonec se tady nebudeme bavit o nějakém tlaku na nás, ale o vážných záležitostech globálních, jo, globální rovnováhy. In the economic sphere, then we have many areas for joint work. Jo, obav, a tedy do oblasti obav z budoucnosti. Máme tady společných spoustu projektů. We are generally ready for this, but as we see, jsme připraveni na spolupráci, ale tak jak vidíme, Russian Federation, but also on our partners in this tak nejenom Ruská federace, ale ostatní partneři, case, the Americans. Thank you. I Američané o tom uvažují. Jo? V Bruselu ne, tam se jede politika, ideologie. Jo. Jenom bych poznamenal, tady mě rozesmál jeden z vašich komentářů, tam ten autor nazval vlastně
tu ukrajinskou soldatesku, která vládne na Ukrajině, jo, tu vládu a ten parlament, že jsou to zelení khmérové. Tak. To nemá s energií nic společného, jo, to jsou magoři, kteří praktikují stejnou politiku jako rudí khmérové, že to bylo v Kambodži, ne? Takže, no, tak jdem dál. Ask you a question. TV channel Zvezda, Kovovkishing, Pachen Pamos Prin, Bas, Kovršinský Konstantin, regarding the use of Western long-range weapons, how do you No tak teď ještě otázka, jo, on se představuje odkud je, co ty rakety Tomahawk. Helejte, není to náhodou ta Wolfová, Pavlína Wolfová? To tady není, že, ale je jí podobná. personally assess the obviously contradictory signals coming from Washington. Recently, the Washington Post and the Wall Street Journal. A tak jak to tedy je? Jsou tady protichůdné informace z Washington Post a z Wall Street Journal. No, oni lžou všichni. To je jedno, že to nemusíme řešit ani. A že tam je informace, že Spojené státy zrušily tu klíčovou restrikci, to omezení pro rakety Tomahawk. Then Trump stated that tomahawks would not be supplied after all. Vidíte? A tady on říká, nazývá ty rakety Tomahawk, taky ne Tomahawk. No tak ono se to liší, my budeme používat české Tomahawk. Víte, když jsme chodili na Indiánky, tak tam to říkali taky Tomahawk v těch překladech. Tak pak tedy Trump konečně prohlásil, že Tomahawky nebudou poslány na Ukrajinu. Ale výslovně Zelenský řekl, že Ukrajina dostane zbraně, které budou moci zasáhnout až ve vzdálenosti 3000 kilometrů. Tak jak to tedy je? Jsou eskalací v Evropě. Tak toto je eskalace, ale takové zbraně jsou použity. Jo, tak pokud budou použity proti ruskému území, bude to mít vážné, pokud ne drtivé následky. Ať o tom přemýšlejí. Tak já nevím, jo, tak pořád se do toho Ruska servou víc a víc, tak orešník, ne? Já už jsem to říkal mnohokrát, já trvám na tom, kdybyste se celá desetiletí nesrali do Ruska, tak tady byl všude klid a mír. Jo, podělená Ukrajina by si tam plácala, že jo, zaostalá, skorumpovaná, že chudá, by si tam v tom svém hnoji, že tam by si tam lebedili, že jo, akorát tak všude by mohli mít banderu, akorát by nastavili sochy, že vzývali nacismus nebo neonacismus, no a mohli jsme mít klid tady, to by si tam mohli dělat, co chtěli. No a pak by se postavil akorát plot, vidíte, okolo té rezervace jménem Ukrajina, že? To je. Ano, vy jste to tady někdo správně poznamenal, jo. Barva Slovanů byla vždycky určitě bílá, červená a modrá. Víte. A co Ukrajina, víte, ta si zvolila úplně něco jiného, čili se necítí jako slovanská země. Jo. Tak to je ostuda slovanstva, celá Ukrajina.